Dobrý den, moje jméno je Jan Hrabík a já vás vítám u tohoto videa, které má vyjádřit názor našeho týmu na spolupráci s vaší společností SAP. Vymysleli jsme to tak, abychom vám mohli tohleto video nadělit jako vánoční dárek a v následujících vteřinách a minutách můžete sledovat členy našeho týmu a jejich názor a způsob jejich uvažování o naší spolupráci. Požádal jsem je, aby s vámi sdíleli hodnoty, které pojí k tomuto projektu a naším cílem je udělat vám radost. Takže se bavte. Tak tímhle videem bych chtěl poděkovat SAPu a zároveň Sparingu za prostory a za možnost realizace vlastních projektů v rovině osobních tréninků, v rovině přednášek, v oblasti zdraví, spánku, regenerace, tréninku a všech podobných věcí, které nás čekají následující rok. Takže jedno velké díky a těším se na společné Vánoce a na to, že tady uvidím spoustu z vás na trénincích a v nadcházejících challengech, které budou trvat celý příští rok. Přeju vám veselý Vánoce tady z masérny. Já jsem Štěpán, dělám tady maséra už něco přes rok. Docela dost mě to baví, jelikož studuju fyzioterapii, tak mi to dost pomáhá do praxe. Máme tady skvělý tým, jsou tu skvělí klienti a ta práce je prostě fajn. Přijďte na masáž. Práce ve Sparring Pointu mi dává především příležitost potkávat se s různými lidmi, kteří mají stejný cíl nebo mají stejný zájem, a to udržovat se fit, a není jim jedno, v jaké schránce se nacházejí, takže se o své tělo starají a vytváří to příjemnou atmosféru. Snažím se nakazit co nejvíce lidí tím, že pohyb je přirozený a potřeba člověka. Práce tady mě naučila komunikaci s lidma, zároveň mi dala spoustu cenných zkušeností, které, jak doufám, využiju i ve svém budoucím zaměstnání. Jakožto recepční se tu seznamuji se zaměstnanci SAPu, našimi klienty, se kterými si občas mám příležitost pohovořit o svém oboru, který studuji, což je vývoj softwaru, a získávám tak cenné informace do budoucna. Děkuji SAPu, že se můžu dál rozvíjet a poznávat spoustu nových skvělých lidí. Rád bych poděkoval SAPu a Sparingu za to, že mám místo, kde můžu realizovat svoji trenérskou praxi, kde se můžu vzdělávat, kde potkávám nové lidi a jsem za to velmi vděčný. Děkuji. Chtěl bych poděkovat SAPu za příležitost zdokonalit svoje schopnosti ve fyzio a zároveň za to, že můžu pomoct vám a spravit vaše problémy a těším se na vás v příštím roce. Ahoj. Dobrý den, já jsem Michal Neumann a tady ve Sparingu pracuji na recepci a taky působím v PR týmu, kde natáčím, fotím a edituju videa o našich službách, aby klienti věděli, co všechno tady nabízíme a nic nepromeškali. A taky se snažím motivovat k tomu, aby žili zdravým životním stylem, což je podle mě v životě zásadní. A na téhle práci oceňuji to, že ať tady člověk přijde s jakýmkoliv nápadem, tak ho vedení vyslyší, pomůže mu ho ten nápad realizovat, což je pro mě osobně velice důležité. A tímto videem bych vám chtěl popřát krásné Vánoce a šťastný nový rok. Mějte se! Děkuji SAPu, že se zde můžu realizovat jak po psychické stránce, co se týče komunikace se zákazníky, nebát se toho nebo řešit problémy, ať už s nimi nebo v týmu, a tak i po té fyzické stránce díky našemu gymu, skupinovým lekcím, masážím a fyzioterapiím. Děkujeme. Jsem vděčná, že můžu pracovat na tak hezkém místě s tolika skvělými lidmi. Dobrý den, chtěl bych poděkovat SAPu a Sparring Partners za možnost tady být už od začátku spolupráce, díky které jsem mohl namasírovat a pomoct tisíce lidem. Děkuju. Vážení klienti, ještě jednou bych chtěl i za sebe poděkovat a vyjádřit vám vděčnost za to, že můžeme každý den společně s vámi naplňovat svoji vizi a svoji touhu přinášet zdraví do vaší společnosti. A vy nám v tom pomáháte každý den tím, že naše spolupráce trvá, a důkazem toho je i
toto video, kterým bychom vám chtěli všichni poděkovat a dát vám najevo, že tahle ta cesta nám stále dává obrovský smysl a my bychom chtěli na této cestě pokračovat s vámi. Takže doufám, že se uvidíme s každým z vás tady na našem cvičišti po novém roce a do tohoto nového roku bych vám chtěl popřát hodně štěstí a hodně podobných spoluprací, takových, jako máme tady my spolu, založených na společných hodnotách a společném cíli mít zdravé prostředí a v tom prostředí spokojené lidi. Ať u vás, tak u nás. A tady je to místo, kde se potkáme. Mějte se krásně a všem přeji krásný nový rok.